Václav Jurečka tedy nedal penaltu, pak konečně skóroval a zase ta jeho branka mu nebyla uznána, protože v offsideové pozici při tom zakončení byl Jan Bořil, který tam stínil ve směru nebo v linii té střely brankáři Hanušovi. Tak nejdřív se zeptám, Honzo, tebe správně neuznáno? Já si myslím, že ovlivňoval hru. Jo. Já si myslím, že je to správné rozhodnutí. Mm-hmm. Bohužel, no tak bohužel, z pohledu Slávy. No a Václav Jurečka, Karle, to mi vysvětli teď jako fanoušek, v květnu v nadstavbě 5 zápasů, on dal 12 gólů. Udělal světový rekord, už jsme o tom mluvili. Vladimír, to je světový rekord? No je. Hmm. Takový jako neoficiální. Jasně. No, ale teď se za boha nemůže trefit, tak jeden gól dal na té evropské scéně proti Dnipru, ale teď jako ne a ne to protrhnout. Co bys mu poradil? Tak šel kopat penaltu, nedal jí, že jo? Teď už konečně ten gól dal, zase tam stál Bořil, kde stát neměl. Já mám pocit, že to asi nebude o fotbale tohle, že to je o hlavě. Možná já nevím, v jakém stavu má třeba svůj soukromý život a tak dále. A možná, že úplně v pohodě. Možná, že by něčeho měl přidat doma, anebo ubrat, já nevím, jo. Ale těžko říct, určitě to nebude o Ostravě. A pozor, je to inženýr. Takhle bych to řekl. Inženýr. Inženýr, jo. To ještě jde, jako dneska ve fotbale být inženýr. Každopádně si myslím, že u něj nebo čas. To jde, ano. Tak teď už to chápu, že to neproměňuje. Když se ti to zdá, jako neuvěřitelné. Ale vidíš, tam u toho golu třeba já myslím, že ten Hanuš celou dobu ten balon viděl, že jenom využil toho postavení toho Bořila, že jako, že byla jediná možnost, jak říct, že to není gól, jo, že, ale jinak si myslím, že prostě Bořil uhybal a Hanuš vlastně by reagoval by stejně, i kdyby tam ten Bořil nebyl, takže tady si myslím, že to mohl být gól. A tak Tomáš to ví, co říkal v kabině, že neviděl, ne? Jsme měli v tom zápase jako obrovský štěstí, bych řekl, i proto jsme jako uspěli, že vlastně v těchto rozhodujících situacích, ať to byla penalta nebo 2 offsidy, tak to vždycky jako bylo dobře pro nás. No. Tak jako asi, jak říkáš Míca, Honza už využil možnosti, že vlastně běžel za rozhodčím, že mu tam ten hráč vadil, že? Ale já to vidím asi podobně, že stejně by to z téhle blízkosti už asi jako nezabránil tu branku. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.